50. letech rodina byla označena za nepřítele národa. Já jsem samozřejmě po reorganizaci komunistama do Sokola nesměla a protože jsem trošičku volejbal hrála, tak kamarádky ze Sokola mě vzali mezi sebe, ale bylo to ze začátku na cizí jméno, protože jsem nebyla nikde registrovaná. Vedli jsme si velice dobře, takže hned prvním rokem jsme uhráli druhé místo a třetím rokem už jsme byli mistryně republiky. No a netrvalo dlouho a všimli si mě a dostala jsem pozvánku do Národního družstva v roce 1953. A prožila jsem s tímto družstvem krásných 10 let v kolektivu báječným. A když jsem skončila s reprezentací, no tak jsem samozřejmě tak nějak úplně soukromně dala dohromady asi 15 děvčat. A ty děvčata spolu prostě přátelí až do teďka, řekněme 50 let, každý rok za mnou jezdí na moje narozeniny a někdy i mimo a pořád jsme v kontaktu. Jinak jsem potom si vzala další a další. Nikdy jsem to nepočítala, ale myslím, že mi prošlo za těch 20 let nějakých 300-400 děvčat, který jsem trénovala v Plzni na Lokomotivě a vlastně jenom tam se hraje volejbal a zůstalo tam to semínko po mně. Hana Moravcová-Valentová se narodila 5. srpna 1933 v Plzni do rodiny Anny a Emanuela Valentových. Hlavní vliv měl na Hanku její otec, který od dětství vedl ke sportu. Od 4 do 12 let se věnovala krasobruslení. Po válce dělala vrcholově sportovní gymnastiku. Byla zařazena do republikového juniorského výběru. Do sportu ale zasahuje politika. Po roce 1948 dochází k reorganizaci sokolských jednot a Hana tak přichází o slibně se rozvíjející gymnastickou kariéru. V tomto období je rodina pronásledována komunistickým režimem. V roce 1951 se otec, vynálezce a mezinárodně uznávaný odborník v oboru metalurgie, stane obětí STB v podvodné akci Kámen. Je odsouzen k trestu odnětí svobody na 3 roky a vězněn v uranových dolech v Jáchymově. Rodině je zabaven dům a Haně se sestrou znemožněno studium. Ostrůvkem svobody se pro všestranně pohybově nadanou Hanu stává sport. Rozhoduje se mezi házenou a volejbalem. Vítězí volejbal. Po peripetích a intervenci trenéra je jí umožněno hrát za ligová volejbalová družstva Škodovky nebo Slavoje. Díky píli, houževnatosti a talentu téměř 10 let úspěšně reprezentovala volejbalový tým Československa. Slavila sportovní úspěchy doma i v zahraničí, například na mistrovství světa v Paříži, v Rio de Janeiro, na mistrovství Evropy v Praze. Také na dvou světových hrách ve Varšavě a v Moskvě. Vybojovala 2 stříbrné a 2 bronzové medaile. Po celou dobu své sportovní kariéry pracovala v dopravních podnicích v Plzni. Na zápasy v zahraničí si brala dovolenou a musela si za sebe zajistit náhradu a ještě ji ze svého zaplatit. Od roku 1971 se stala trenérkou mládeže. Napsala několik knih o volejbale. V roce 1990 se výrazně zasloužila o otevření hraničního přechodu Broumov-Méring. S přítelkyní Rosalindou Schöner vydala knihu 30 let svobody a přátelství. Kromě publikační činnosti se věnuje i poezii. Stále aktivní Hana Moravcová-Valentová žije v Kyjově u Plané. Má dceru Zuzanu, 4 vnoučata a 3 pravnoučata.